byl to hlavně náš první zápas a povedla se nám první třetina. Od toho se to malinko odvíjelo a pak jsme museli hráče trošku srovnat, protože druhá třetina na druhou stranu se nám až tolik nepovedla, nebyli jsme produktivní a přestali jsme dohrávat souboje a hned jsme byli potrestaní. Tak já myslím, že měli být na co natěšený první zápas do toho derby, takže měli o co hrát a i když jsme dneska hráli na 3-5, tak to vydrželi v tom tempu. Vrátit se k té aktivní hře, protože pořád je to příprava a mají nějaký pokyny ohledně obrany středního pásma a tak dále, ale jsem rád, že jsme nějaký góly zase ještě dali. Dali jsme 7 gólů, takže něco se určitě povedlo. Naopak hned ráno budeme pokračovat na tréninku v pár věcech, které se nepovedly. Po vítězství jsou určitě líp trénovat, ale budou unavený. Doufujeme se, že se rychle zregenerují, rychle nají, vyspí se a ráno je čeká normální trénink a odpoledne další zápas. Malinko se sestava změní, budeme hrát na 4-5, ne na 3-5. Takže pokračujeme dál v přípravě. My máme kluky, kteří tady bojují o sestavu, takže mají všichni o co hrát a my se budeme snažit vyhrát, ale taky se připravit na tu sezonu, to znamená zase se posunout dál a ukázat nějaké věci, které máme natrénované. Já myslím, že tady máme parádní soupeře. Nejradši, kdyby to bylo, tak bychom hráli proti všem, ale derby je derby, ale ruský týmy, tak já si myslím, že taky táhnou, takže když přijde minimálně stejná návštěva, jako byla dnes večer, to by bylo fajn.